Ahoj lidi, jmenuji se Jardami 240 a jsem youtuber. Dneska se s váma chci pobavit o tom, že radost si za peníze nekoupíte. V úterý se konala předpremiéra filmu Strašidla a v rámci této akce se konala i autogramiáda. Se Zdenkem Troškou jsem si tady udělal selfiečko a tuhle tu fotku jsem nazdílel na Instagram a na Facebook. Chvilku na to mi přišla od mojí mamky zpráva, jak mi tuhle tu akci závidí a že je úplně super, že jsem se s tímhle tím člověkem mohl potkat. Jak už možná víte, tak moje mamka je po těžké mozkové mrtvici a je upoutána na invalidní vozík a právě i proto se na takovéhle akce velmi těžko dostává. Tak mi napsala alespoň do zprávy, že mám pana Zdenka trošku pozdravovat a že by se s ním někdy opravdu moc ráda poznala. No a u té příležitosti mě napadlo ještě jednou zajít za panem Zdenkem Troškou. Vysvětlil jsem mu, jaký je stav s mojí mamkou a požádal jsem ho, jestli by mojí mamce nenatočil krátký vzkaz. Paní Helenko, hodně zdravíčka, radosti, pohody, štěstíčka, fajn lidi okolo sebe, stálý úsměv a celý hezký léto. Ať se daří, držím vám palce, jo? Tohle video jsem potom poslal přes Facebook mojí mamce a můžu vám říct, že moje mamka se následně rozplakala radostí, protože to pro ní bylo něco úplně neuvěřitelného. Osobní vzkaz od pana Zdenka Trošky. A já vám tímhle s tím videem chci říct jednu důležitou věc. Udělat někomu upřímnou radost je věc, kterou si za peníze prostě nekoupíte. Jde jenom o to, abyste naslouchali svému okolí, protože mnohdy vaši kamarádi, přátelé, známí vám říkají, co by se jim líbilo a pak stačí mít jenom trošku inspirace a tu radost jim můžete udělat. A mě právě u této příležitosti napadlo se vás zeptat, jestli se vám podařilo udělat něco podobného. Napište mi to do komentářů, protože to může být docela zajímavý zdroj inspirace a třeba na základě toho někdy natočím nějaké video o radosti. Takže vám děkuji za vaše podněty, ještě jednou děkuji panu Troškovi, že mi pomohl udělat mojí mamce obrovskou radost. Mějte se krásně a nazdar.